Útok na syrské město Duma, při kterém údajně následkem použití chemických zbraní zemřeli podle údajů humanitárních organizací desítky lidí a víc než tisících bylo zraněno, vyprovokoval na mezinárodní scéně mohutnou reakci. Spojené státy zvažují dokonce vojenskou odpověď. Donald Trump slibuje, že reakce bude rychlá a energická a podle americké zástupkyně při OSN Nikki Haleyové zareaguje Washington bez ohledu na to, co udělá Rada bezpečnosti. We must not Russian, Iran's roles in the Assad Nikki Haleyová na zasedání Rady bezpečnosti OSN rovněž obvinila Rusko a Irán, že napomáhají vraždění civilistů režimem Bašára Asada. Mezinárodní společenství podle ní nesmí mlčet. Zástupci Asadova režimu i Moskvy ovšem stále odmítají že by ve východní kůtě zabíjel jedovatý plyn. Podle ruského ministra zahraničí Sergeja Lavrova vojenští specialisté na místě nenašli žádné stopy chloru ani jiné chemické látky. Pro a proti Veroniky Sedláčkové. Našimi hosty jsou bývalý ministr zahraničí a také obrany, člen ODS Aleksandr Vondra. Dobrý den. Hezký dobrý den. A někdejší ministr, také velvyslanec v Rusku a na Ukrajině Jaroslav Bašta. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, prosím, první otázka požádám o stručnou odpověď na ní. Je vhodné, pane Vondro, podle vás postupovat tvrdě proti režimu Bašara Asada, proti jeho spojencům v Sýrii, nebo by bylo vhodnější počkat na důkladné prošetření toho, co se stalo ve městě Duma? Já nevím, jestli se na tuhle otázku umí odpovědět, ano, jako buď a nebo, že bych řekl takhle rychle, a ano, ve vztahu Kasedovi se musí mm -hmm. tvrdě, ale to neznamená, že by se nutně nemělo počkat na nějaké vyšetření. Mm -hmm. no? Tak samozřejmě za chvíli rozebereme podrobněji. Obracím se se stejnou otázkou na Jaroslava Já bych v tomto baštu. případě s ohledem na všechny okolnosti, protože ten útok byl jistým způsobem avizován z ruské strany už před více jak před měsícem, tak bych jako provokace, tak bych počkal na důkladné vyšetření. Mimo jiné mě k tomu vede také to, že to, pop, tu přítomnost jedovatých látek popírají nejenom Syřané a Rusové, což by se dalo čekat, ale také turecký půlměsíc. Takže já bych počkal na další vyšetření celé záležitosti. Kdo avizuje, že čekat nechce, to jsou spojené státy. Donald Trump řekl doslova, že všechno je možné. A já se zeptám vás, pane Vondro, jestli byste rozuměl tomu, že spojené státy zareagují dřív, než se podaří vše, jak si vyšetřit, prošetřit, jestli případně jaký plyn zabíjel v Sýrii? My tady nejsme samozřejmě věšci a já nemám informace, které mají k dispozici američané. My tady nemáme určitě nikdo z nás v tom studiu. Kdybych si měl vsadit, tak si spíš myslím, že zareaguje rychle, ale že to vlastně v průběhu toho celého syrského konfliktu válečného bude jenom epizoda, že to bude prostě nějaký útok ze vzduchu, který už jsme viděli nedávno, že někdy před rokem a že to rozhodně nebude nějaká masivní invaze. Konec konců možná není bez zajímavosti, že krátce předtím, než tam došlo k tomu údajnému nasazení chemických zbraní, teď vlastně před několika dny, tak Donald Trump vlastně oznámil, že se američané ze Syrie stahují, že Protože oni tam mají určité jednotky speciální a tréninkové, které vlastně pomáhají kurdům, a on oznámil ten záměr se stáhnout, čili určitě nepředpokládám něco víc než vlastně prostě nějaký akt demonstrace síly. Ale ten si myslím, že je spíš pravděpodobný, protože on se bude chtít odlišit od Baracka Obamy, že jo? který tehdy mnohokrát narýsoval tu červenou šáru, že prostě nic neměla nebude, ale nasadili se chemické zbraně. Což se v roce tak 2013 zakročí. prokázalo? Podle... To se tehdy prokázalo a Barack Obama vlastně nic nedělal, že jo? čili tam otevřel bránu Rusům a myslím si, že v tomhle Trump jako politik vlastně spíš síly než nějakého filozofování. Bude určitě asi jednat jinak než Obama. Jak vy byste, pane Bašto, rozuměl motivům současného amerického prezidenta a Spojených států vůbec, co se týká současné situace v Sýrii? No, tak bude to samozřejmě jeden z důvodů k tomu, aby se americké síly ze Sýrie nestahly, tak, jak to avizoval původně. Jenom nerozumím celé záležitosti kolem města Duma, protože ten útok měl přijít v okamžiku, kdy se syrská, syrské vedení, syrská armáda za pomoci ruské armády dohodly s těmi rebeli, kteří hájí město Důmu, že odejdou. Že se, že se nechají evakuovat i se zbraněmi, opustí to město, přesunou se na sever do té zóny, která je pod e, s, vlastně tureckou a americkou ochranou. Až na některé povstalce z organizace Jajš al-Islám ovšem. Ne všichni povstalci takto zareagovali. Dobře, ale to by bylo jako v jako okamžiku, kdy odejde, kdy odejde větší část e, těch povstalců, tak je pak docela jasné, jak bude pokračovat to obsazování toho města? Když se tedy dostáváme ke smyslu možného nebo údajného chemického útoku, který měl provést Bashar Assad podle západních politiků, shodl se na tom například francouzský prezident s americkým prezidentem, pane Vondro, měl nějaký důvod? podle vás legitimní nebo logický Bašar ne. Asad útočit chemickými zbraněmi, vzhledem k tomu, co i říká Jaroslav Bašta, že to nebylo podle něj nutné? Já se tady trošku bráním, pokud jde o tu materii, vlastně kdo, kdo tam chemicky útočil a jak to vlastně bylo, se bráním zaujmout nějaké kategorické stanovisko, protože prostě si myslím, že nemáme dost informací. A ptáte-li se na ty motivy, které jsou pro mě vždycky důležité, jo? tak před Týdnem nebo dvěma týdny jsme tady měli tu kauzu Skripal a tam si myslím, že Rusové a Vladimír Putin měli před těmi volbami velmi silné motivy toto udělat, čili já nemám důvod tady Britům nevěřit. Ale tady, prostým rozumem, si umím představit, že obě vlastně strany, jak Bašar a Sad, tak ti povstalci, mohou mít. Několik motivů, proč vlastně takové zbraně nasadit. Bašár sad je může mít prostě proto, že on skutečně konsoliduje svou moc, že vlastně on vítězí v té občanské válce a ta oblast Damašku a bezprostředního okolí je pro něj samozřejmě klíčová, čili jakoby vypudit všechny ty nepřátelé, pokud možno dokonce dosáhnout to, aby všichni odjeli do Evropy, že jo, protože on není sunita, že jo, to jsou suniti, ty povstalci, tak nepochybně tu motivaci má, ale stejně tak si umím představit, že ji mohou mít i ti povstalci, mimo jiné právě ve vazbě na to, že američané ohlásí, vztahujeme se ze Sýrie a na tom oni samozřejmě mm -hmm. zájem nemají, protože to stažení jenom dál by posílilo Asada. Tak mohou samozřejmě mít tu motivaci, tak říkají, zamíchat kartami. A faktem je, že podle tady zatím to vyšetřené není, a, ale to, co jak si vyšetřovala v minulosti OSN, tak pokud je mi známo, tak se jak si prokázalo že Asad disponuje a stále disponuje mm. a je rozvraním. schopen je použít. To byl ten tři případ vlastně minulý rok. Mm. Tam to verifikovala OSN. Naša... Ale stejně tak OSN v některých jiných případech, jak si tvrdila, že, že tam byl bordel, mm. že jo, v té občanské válce, že se k tomu mohli dostat i povstalci v některých jiných případech. Tak, pane mašto. Motiv Bašara Asada konsolidace moci e, dosáhnout toho, aby povstalci, proti Asadovští povstalci, odešli pokud možno úplně ze země, e, nejlíp do Evropy. Co byste neřekl, že je silná motivace pro použití Já i chemických bych zbraní? Neřekl, že by toto byla silná motivace, protože na druhou stranu, e, jednak e, ten případ z toho roku e, 2013, e, kdy e, Chybělo málo a byla vyhlášena na Círii bezletová zóna a nebyt ruského zásahu a slibu, že všechny chemické zbraně budou odstraněny, což tedy provedly spojené státy, které to kontrolovaly, tak by Bashar Assad už asi nevládl. Hmm. To samé, ten útok, který byl při tom podezření před rokem, by ho mělo odradit taky. Já jako si neumím racionálně, racionálně, vysvětlit důvod, proč by to v této situaci, kdy vítězí dělal s výjimkou toho, co samozřejmě definoval Donald Trump, že Bashar je zvíře. Ale to si myslím, že jako není zas tak racionální vysvětlení. Naladili jste Český rozhlas Plus, který hostí Jaroslava Baštu a Alexandra Vondru. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. Pane Vondro, nakolik oprávněná je kritika zejména Spojených států, také dalších západních mocností, že Rusko nedokáže svého, bojence, svého spojence Bašára Asada skrotit, umravnit? Tak, <laughs> oprávně, ta se ozývá právě si Myslím, současný, že to je samozřejmě pravdivá kritika. Dne. Rusko Rusko je významným hráčem dneska v Syrii, do jisté míry mu to vlastně ta slabost západu před mnoha několika lety umožnila a že Rusko samozřejmě prostě jedná v souladu se svými zájmy, že ho má tam své vojenské základny, dneska dokonce jich vlastně rozmnožilo. No, tak určitě si tam, myslím, Vladimír Putin nehraje na nějakého pana učitele, který by Bašara Sada učil nějakému slušnému chování. To si myslím, že o tom to není, že to je o tvrdé mocenské politice a prosazování zájmu. A z tohoto ohledu ta kritika samozřejmě na místě je, ovšem druhá věc je, jako vlastně čemu může jako v té realitě vést. Tam bych byl trošku skeptický. Že by to mělo nějaké důsledky? Hmm, ano. Tedy vliv Vladimira Putina na vaše Že by to oslabilo vliv Vladimíra Putina si nemyslím, že by to změnilo chování, Bašara Asada si taky nemyslím. Já jenom možná ještě bych se vrátil mm. k tomu. Ten zájem Asadův je skutečně podle mě jeden tu Syrii, prostě maximálně, co to jde, než bude zavládne mír, tak jako změnit vlastně to religiozně demografické složení tam, protože. Tam byla a do dneška probíhá velmi tvrdá občanská válka, už je to sedm let a po takové občanské válce je celkem nepředstavitelné, že by Bašarasat, který je z té menšinové šítské a lavické komunity, mohl tu Syrii ovládat nějakým milumirovným, pokojným nebo dokonce demokratickým mm -hmm. způsobem. Prostě ta většina sunitů, a to je výrazná většina, no. že? skoro prostě přes 65%, jo? tak oni ho, myslím, nikdy nevemou. A v tomto ohledu samozřejmě dělat politiku, včetně nasazování prostě různých různý podobných zbraní, dává z jeho stranu smysl, aby co nejvíc těch lidí prostě odešlo pryč. A my to pak vlastně schytáváme hmm. na tom druhém konci tady v Evropě. Při té takzvané migrační krizi. Pane, Pane Bašto? V tomto případě si vzpomněl na to varování, které přišlo někdy na přelomu února a března nejprve ze strany ruského velvyslance ve Washingtonu a potom v polovině března 13. tuším ze strany náčelníka generálního štábu Gerasimova, který prostě říkal, že se chystá provokace ve východní Gůtě s použitím chemických zbraní, s tím, že tam už jsou štáby, a že to bude okamžitě přenášeno do celého světa, takže jako zhruba před tím měsícem byl popsán scénář, který proběhl před několika dny s tím, že to ruské varování se týkalo toho, že americká odpověď měla být, že měla být zautočeno bombardována vládní čtvrť v Damašku. A oni varovali před tím, že tam je hodně jako ruských specialistů, jsou tam další jednotky a varovali před tím, aby toto bylo použito. To, ty zbraně, protože by to mohlo mít další důsledek. Já jinak ještě, mm -hmm. když jsem na začátku citoval to prohlášení to prohlášení mm -hmm. červeného půlměsíce, tak tak si myslím, že toto bude také taková zkouška toho, jak silná je případná koalice Ruska, Iránu a Turecka. Pane Vondro, když tady pan Bašta naráží na to, že Rusko varovalo před už nějakým časem před provokací ve formě chemického útoku právě ve východní gůtě. Jsou to podle vás relevantní pochyby? Tedy, že to nebylo Rusko nebo Bashar Asad, který případně použil chemické zbraně v této oblasti? No, já si myslím, že všechny pochyby jsou tady relevantní. Jo, to, jako opravdu, já vím, že máte pořád pro a proti, ale tady si myslím, že je na místě, zejména prostě z České republiky, trošku jako rozumnější odstup, a mm -hmm. skutečně si počkat na... Protože je, znovu říkám, je to tvrdý konflikt a k tomu tvrdému konfliktu válčení patří nejenom informace, ale i dezinformace. A pro nás prostě rozlišit mezi tím, co je informace a co je informace, myslím, není vůbec jednoduché. Jestli jo. je to vůbec možné. No, myslím si, že v Evropě to možné je. Tam jako bych o tom celkem nepochyboval, i když někteří lidé s tím mají problémy tady, ale, ale v, té, v takových oblastech jak jako Sýria myslím si, že to je velmi těžké. Pane Bašto, zeptala bych se ještě i vás, jaký vliv podle vašeho názoru má Rusko Vladimira Putina na Bašara Asada a na to, Jakou politiku on dělá a jakým způsobem v Sýrii zasahuje? Ano, tak já bych řekl, že tam to není úplně pevné spojenectví. Rusko v tomto případě hájí především své vlastní zájmy a do těch, jejich, do těch ruských zájmů spadá po určitou dobu i podpora Bašara a Sada, ale nebude bezpodmínečná, to je první moment. Druhý, druhý moment je, že tak, jak to pozoruju, tak Vladimír Putin směřuje celý ten konflikt k mírovému řešení. K mírovému řešení toho typu, které by vyhovovalo Rusku, což může vyžadovat nějaké oběti, třeba i ze strany právě Syrie, právě Bašára Al-Sáda. Mm. Takže já bych, já bych v tomhle jako se mm. doporučoval dívat se na to velmi pragmaticky, protože nakonec to. Sjednávání těch mírových podmínek probíhá mezi třemi zeměmi, ano. zatím z té jedné strany, a to je tedy Turecko-Irán. A Ruská federace. Směřuje Vladimír Putin všechno k mírovému řešení? Měl ne, pane to Já si myslím, že takhle se to rozhodně říct nedá. Jo, on sleduje své zájmy, ale myslím si, že vůbec nemá problém s tím bombardovat a používat sílu, když to je v souladu s jeho zájmy. Ale myslím si, že ta podstata je trošku v něčem jiném. To, co nevidíme dneska i na Blízkém a Středním východě, tak je vlastně hluboký konflikt. Mm -hmm. Mezi dvěma větvemi islámu, mezi sunou a šíjou. Je to něco jako, bych řekl analogicky, kdybych měl hledat nějakou analogii třeba v té západní evropské historii, tak je to něco jako 30-letá válka. Jo, mm -hmm. Prostě katolíci, mm -hmm. protestanti. A teď vlastně historicky, že sunité jsou Turci a, a, a Saudové, šíti jsou Irán. A tyto tři země tvoří jakýsi pomyslný pól v tom, v tom konfliktu, že jo, kdy na jednu stranu soutěží mezi sebou nebo soutěží to jako, mm -hmm. jako eufemické vyjádření, že jo, mají vážné spory. I ozbrojené Irán ze Saudskou Arábí. Zase mezi Saudy a, a Turky probíhá taková soutěž, kdo bude vlastně v čele toho sunnitského světa. A teď ty ostatní světové mocnosti, ať už jde o Rusko, Spojené státy, Británii, Francii, tak oni mají nějaké své tradiční vazby s těmi mm -hmm. různými státy. A do toho vlastně ty, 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 ty vazby do určité míry limitují, podle mě uplatňování jejich zájmu a Rusko prostě má samozřejmě své tradiční vazby především na Irán. Sýrie je součástí toho iránského bloku díky mm -hmm. tomu, že že Asad je Šíta, že ačkoliv vlastně vládne ve většinově sunnitské zemi. A proto ta sýrie je jakýmsi si jádrem toho, toho konfliktu, protože se mm -hmm. tam vlastně hraje o to, jestli ta Šíja vlastně přeruší vlastně to sudické spojení mezi Tureckým a Saudskou Arábí, takže vlastně by byl prostor pod nadvládou ší mezi Kaspikem a Středozemním mořem skrze Syrii a, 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 a Irán. Do studia pro a proti přišly Aleksandr Vondra a Jaroslav Bašta. Pane Bašto, ozbrojený konflikt mezi Ruskem a spojenými státy kvůli syrské krizi nehrozí, to jsou slova náměstka ruského ministra zahraničí. Myslíte si, že něco takového by se mohlo stát? Že kvůli syrskému konfliktu, který tady před chvílí popsal, tedy jeho vznik, svůj náhled na to, Aleksandr Vondra by mohl přerůst mezi konflikt mezi těmito dvěma mocnostmi, mezi Spojenými státy a Ruskem? No zatím tam probíhá zástupná válka. Nikoliv přímá konfrontace, ale v, v, je, bude záležet hodně na tom, jakým způsobem ten připravovaný útok bude koncipován, protože před tím rokem si dali američané velmi záležet na tom, aby nezasahli ruské vojáky, kteří jsou tam přítomni. Protože to by, mohl, by mohla být příčina jako toho přímého střetnutí. Takže to je asi, mm -hmm. jsou ty úvozovky k tomu, že si nemyslím, že by to ten přímý konflikt mohlo přerůst, ale jako v okamžiku, kdy lítají rakety je bombarduje se a dějí se takovéhle věci, tak se nikdy nedá vyloučit, že se to zvrtne. Jste... A to je ano. to největší nebezpečí, které v těchhle, které v těchto válkách vždycky je. Vy jste, pane Vondro, na začátku našeho rozhovoru nazval to, co se teď děje v Sýrii, určitou epizodou v rámci celého konfliktu. Myslíte si, že to, co se teď děje, může přerůst v nějaký větší mezinárodní konflikt? Hmm, no, tím, že jsem řekl epizoda, tak si vlastně myslím a doufám, nejenom doufám, ale myslím si, že ne, abych tady asi s panem Baštou v tomhle jako v zásadě souhlasil, nemají podle mě ani rusové, ani američané, na tož třeba francouzi nebo britové, zájem, myslím, mezi sebou vstoupit do nějakého zbrojeného konfliktu. Je to prostě ta Syrie klasická proxy, zástupná válka a ta pravá příčina vlastně není ani podle mě někde ve Washingtonu nebo v Moskvě, ale je prostě v tom, v tom regionu, ale ty, ty státy zároveň nemohou prostě rezignovat tam na své zájmy. Z druhé strany, ale e, rozhodně kvůli těmto zájmům, které tam mají a v některých případech spíš oslabují, že třeba mm -hmm. Spojené státy e, většinu energetických zdrojů dneska vlastně mají z domova, už ten Blízký východ tolik nepotřebuje, což je z toho jsou obavy třeba v Izraeli o, o jejich budoucnost. Tak rozhodně není, myslím, jak nemají zájem na tom, aby tohle přerostlo v nějaký konflikt otevřený s Ruskem jako válka. Jak rychlá by měla být reakce pane Bašto mezinárodního společenství OSN na to, co se stalo v, ve východní gůtě, na ta podezření z použití chemických zbraní? V tomto případě by měla být co nejrychlejší právě kvůli tomu že hrozí další, další takovýhle zásah, který by mohl tu situaci vyostřit. A já doufám, že obě z nepřátelené strany, nebo v tomto případě spíš Syrie, protože ta guta je obklíčená, pustí ty inspektory do, na to místo, kde to proběhlo. Mm -hmm. Jak, když už tam e, jako pouštěli e, červen půl měsíc, tak snad jako udělají i tohle. A jinak bych se ještě vrátil k tomu přirovnání e, s tou třicetiletou válkou. Ono ten problém je tam mimo jiné v tom, že e, poměrně silné e, zastoupení alavitu, šijitů a dalších je i v Turecku. Takže tím se ta situace, a zejména pak ve východním Turecku, kde mám pocit, že mají mírnou početní převahu, takže tím se ta situace stává ještě více mm -hmm. nepřehlednou a opravdu to připomíná, připomíná tu třicetiletou válku. Ale no, ale, ale tam jsou, ale oni nevládnou v Ankaře, že jo, že jako no. Ankara vlastně je, je jako sunická. Dobře, <tějí> ale no, to jako Turecko má ohroženou svoji východní ano, část. Nejenom, vlastně, ne, je tu nejenom vlastně obava z Kurdu, ale, prostě, ale i z toho religiozního rozměru. I vás se, pane Vondro, zeptám na reakci Mezinárodního společenství OSN. Jaroslav Bašta říká, měla by být rychlá, měla by být pouze v tom ohledu, že tam pojedou experti OSN zkoumat, jaké nebo kdo použil případně chemické zbraně. Rozhodně by se to šetřit mělo v tom. Já souhlasím. Nebo ještě prostě nějaká říci, jiná reakce? Říci, že se nemá nic šetřit, že prostě jenom tady mm. prostě jsme viděli přes sobotu, neděli, vlastně nějaké filmové záběry, které tedy byly úděsné, jo? to hmm. já nechci jaksi je spochybňovat, ale vlastně bylo to na základě svědectví vlastně jenom jedné nevládní organizace, jestli se nepletu, ty bílé, bílé přilby se jmenují, tak si myslím, že by bylo žádoucí to vyšetřovat, to rozhodně. Z druhé strany jsem prostě skeptický, protože vyšetřování v oblastech, kde prostě probíhá Občanská válka, kde ty všichni kteří sledují úplně rozdílné zájmy, tak si nedělám příliš velké iluze, že takové vyšetřování bude pozítří probíhat a bude se tam hrát minimálně odčas, jo o čemž. Jo. Takže si nemyslím, že pokud, pokud američané s francouzi dospějí k nějakému názoru, že je třeba Asada potrestat, že by tady vlastně se vydali v šance těmhle těm peripetím, ale mělo mm -hmm. by se to šetřit. Bývalý ministr zahraničí, taky obrany, člen ODS Aleksandr Vondra, bývalý ministr velvyslanec Česka v Rusku a na Ukrajině Jaroslav Bašta byli hosty pro a proti. Díky oběma, naschledanou. Naschledanou. Naschledanou, děkuji. Za pozornost děkuje Veronika Sedláčková.